Dobrý večer lidi. Není večer, naprší, že jo, to je ten problém. Koukejte, jak vypadám, já vypadám retard. Hotový, no naprší, ale já jsem tady v mikině, v mikinu. Tak za 5 sekund. No za 5 ne, možná. Čekajte, položím, abyste neusnul, tak nechci. Já si nechci neusnout, tak jsem. To je rozbitá mikina, nebo co? Asi nejlepší mikinu. Tam už jsem zapnutý, takže je zima, takže já jdu na trampušku, kam. To je challenge pro mě, kámo. Víš co, ale ono tam je mokro. Ty mojí ponožky jsem si vzal, budu zase nebudu. Ten hodr tady pořád je. Děda psne. Dobrý. Tak je fronta. S kamerou. Kámo tu. Musím být mega boje, počkej. Mám druhou kamičku. Slyším moc. Počkej, kam to je jedno. Mám jmenu kamičku. A prej prší. To je hadros, co to je mikino. Ještě přibližím. Hadr. Míč. Rozluče. Jaké domů. Nebo prší. Rozluče, hajzle. Ty dám takhle. Dobře. A tohle je problém. Já jsem bude teď s tím a já zpochtnu. Jako ráno. Takže až je po obědě jsem zvuknu trošku mokrý. A teď jsem jenom vlhky trošičku. Já jsem tady nádherný stav. A dobře, mluvím, že se nebudu střet asi. Pojď. Já potřebuji něco, co to budu zastavit. Jo, protože se budeme to trochu já proplnit. Jako, pane, úplně se rybe. A jakože, při skoku, že si trošku do tvý, ne? No, takže se to bude na mě pohrne. Ne, jako hudej láv. Takže já tam otevřenu asi. Tak mu budu necítit. Trošku straps. Hej, chudaci, auta tady, kámo. Ty tady byly přes noc dokonce. A zkusím přešpat na trampolin. A už mi bude víc. Třeba 15? No za 5 let. Dlouho. A fakt jenom zkusím přešpat na trampolin. A jsou tady kopaty. Takhle. Dobře, tak jsem pod nechci dělat. Tak co to máme na problémy? Já radši si kopat míčkem. Už se bude cítit nepomalý. Hej, koukejte. Mají rybník. Ne, tu vodu všude. Já si nalijaju. A moc dobře. Takový ryb. Vodu vidím i na 5 metrů. Jo, rybníku díkáš na 5 metrů. Ani ten náš. No, když si jsem měl 5 metrů, tak vidíš, že jsem skoro další. A tak nic. Takže kousek takových 25 a takových půl kilometru. Je menší knihy. Takže docela hodně velký ryby. Mám takový kilometry. Skoro. Takovou kiláku. 3/4 kilo. Asi. Něco. A už tady skaču 4 minuty. To je random. A 3 minuty. Dobrý. Já ty auto tady nemůžu ale nechat, že jo. Že mi si tak ještě ty kočky si žerou, tak
že dám tamhle. Dokonce se, ale což na zima. Já zmrzám. Já si sednout chvilku. Asi se nepůjdu. Vidíte, proč se nechci houpnout, já chci, protože koukejte. Můj tak je mokrá úplně, takže se asi nebudu moc houpat. Nebo ty ježku mečačku. Máš to rozbestuje, no, neřeším. Máš to tam nic šikovný. Nejšikovnější tato na světě. No nejdím ho. Tak beku, koukám. Tak beku, už chci od toho jít beku. Vastet, kámo, vastet, víš co, vastet, chcípneš. A ty ježku musím, koukej, tady, že jsem, koukej. Jukiruki. Wow, to je jako 2 kozy. No. Hej, má to open. Ty červenou, bronk. Já mám úplně nastavený. Přijde, OK. Nastihnu jsem vystřelit. Teď tu tkaničku dlouhou, jako mě péro. Myslíš na šprdel, jakože. Neděješ komu co neču, mi na tu střím péro tvé. Molanka, no. Kyrt tam vůbec jsem to tam zdemoloval už. Končí to můj barevný prst. Kámo, 3 barevný prst mám. Hodně. A dokonce budu mít 4 barevnou ruku. Ne, 5 barevnou ruku. 6 barevnou ruku. 6 barevnou ruku kámo mít. Já nechápu, jak jsem tam zničenou hled tak málo, že se zničený barvy. Ještě něco jsem píšel. Takže jsou zvenku ty barvy. Ona je zima strašná, ale když si vezmeš. Prostě byste vevnitř snad video díváte, že jo. A přitom tady je strašná, úplně nejvíc strašná zima. To nastane tak moc dobře vidět. 6x2, ty vole. 8x0, ty vole, 8x2. Vidíte tenhle, z toho louka to nejde. Já když skoro nevidím tu louku a vy vidíte, protože jsem to přiblížil jako retard, že? To je ten problém. No, 10 minut video venku, kámo, jsem ještě nikdy netočil, ne? To je ten Minecraft vlastně. Jak jsem měl ty barevný domy v Minecraftu, ty byla prdel. Jackbox. Jackbox. No, to nefunguje mě, takže... Já už něčem jako to pokrmě. Sorry, že musím prostě... Nejde mi ta cenzura, že... Ano. Co si budem? Hovno budem. Kámož. Já 8x, no to vidíte, tenhle si blízka jde. Vidíš tenhle tam? Že já jsem ten problém. Vidíte ten les? Počkejte, to je rybení. No, jestli vidíte ho? Vidíte, dobře. Už, já padám. A 5. Neberem to. No, já mám v butě. Vidíte ty syrčky v té butě. Jsou nevykopané sračky z boty? Boy. Máme zvuk hora. Koukejte. Odstřelen. Už by bylo. Shimpas respect plus.
Takže za chvíli to uklidíme se. Já jdu spát. To jsem vyrostl. Ty vypadá jako já, ty vole. Ten pér. Na chobu, kde moje rodiče našli zase. A my musíme hned než toho našli asi. Takže udělám se další videa, dejte like, odběr, zvoniček. Počkej nějaký komentář. Čau.